Pecha, jak vidíte, už máme z Itálie. Petr Pecha s Petrem na v roli Sebastiana alternuje Petr Ryšavý. V roli kamaráda Tristona Láďa Korbel a Ondřej Bábor. Amélie, úžasné Amélie, Petra Vraspírová a Ivana Korolová. Lorkan, kamarád Tristona Vojtěch Drahokoupil a Lukáš Randák. Elias, další kamarád Tristona Jakub Šlégr a Tomáš Smička. Mariana, kamarádka Amélie, Barbora Chybová a Aneta Dobešová. Kortelie, kamarádka Amélie další, a to je Františka Stropnická a Anna Slováčková. Elena Pras, starostka, největší potvora v tomto muzikálu, je Kateřina Bržová a Vita Hořenková. Policista, dva úžasné policisty máme, z nich se vám dnes představí Andrej Hryc, Tomáš Trapl bohužel na tiskovce dnes nemohl být. Krásná role Bernadety, matky Amélie, Hana Křížková a Renata Podlivská. Hanka by se taky volal, že se nemůže dostavit. Mordak, učitel, a to je Martin Bošta, který dnes nebude na tiskovce, a jsme velmi rádi, že jsme se domluvili také s Ernesto Čekanem. A první radní Vlasta Korec a Jirka Zoniga. To jsou takový dva lumpové, co stráví většinu času ve skvítu a myslím si, že nám to pěkně sedí dohromady. Tak bohužel je to zatím jenom alternace, ale možná, že to režisér ještě přehodnotí. Druhý radní v alternaci Ruda Kubík a David Uličník. To by bylo, aby se to krásně nenadíhalo. Tak, jak jste pochopili a nemohl si nevšimnout, Jirka Škorpík se sem většinu čtyřstvětu také přivedl. A já jsem chtěl jenom dodat, že Dušana Kolárny zakázali, že moc vysoký Vlastovi Korcovi se vrátí. Alternace vypadá líp. Tak jo, myslím si, že jsme vám všechno muzikálu řekli. Pojďte si jednotlivě, pojďte si hromadně, máte tady k dispozici ještě nějaké vizuály, kostýmy nebo dekorace. My jsme vám všichni k dispozici. Jenom to, co jsem řekl na začátku, připomínám ty úžasné divadelní koláčky Hibernie. Dejte si tím kávičku a jednu si pak vemte ještě na cestu. Děkujeme moc, že jste přišli v muzikálu Dr. Ox. Držte palce a doufám, že se nevidíme naposledy. Děkujeme. Thank you.